Ahoj, ahoj, takže vidíte správně, cyklistické kolo a to znamená, že k nám do studia přijel Aty! Ahoj, já všechny zdravím, doufám, že mi jede mikrofon, jede, určitě. Aty už... A ty už utřel spocenou tvář, jsem chtěl říct. Ještě ne, ještě se potí. Neměl jsem čas ještě otřít jako čas, já jsem asi před 2-3 minutama teprve dorazil. Jsem zadejchaný jak blázen, jsem spocený, akorát jsem sundal tady tričko a rozepl si bundičku a jdu relaxovat. A ty ukaž nám tady ty nadkolenky, jak to vypadá. Teda, prosím tě, já vám ukážu moje oblečení, jo. Já jsem dostal dopoledne oblečení, který jsem vůbec netušil, že dostanu. Hele, takový krásný jako přilnavý ty, já mám hrozně rád přilnavý to věci, jo. Přilnavý, no, jsou takový jako kreťásky pod tím, mám vlastně takovýhle návleky. A úplně to nejvtipnější, co by mohlo lidi jako zajímat, je to, že pod tím letím jsem totálně na ostro. A ještě jsem se namazal nějakým gelem. Takhle my jsme s Nikčou byli na Labutím jezeře a je vám jasný, co tam řešila z uměleckého dojmu celou dobu. Nic, prosím vás, kdybyste to nepostřehli během dneška, tak ještě jednou. A ty dneska absolvoval čtvrtou výzvu s Hankou Kynichovou a s Huawei vlastně, challenge. A ta spočívala v tom, že z Plzně do Prahy přijel na kole. Přátelé, je to 98,2 km. Řekni čas. Čas byl 4 hodiny 58 minut. Hustý. Což mě samotného překvapilo, že jsem čekal, že pojedu tak jako 5-6 hodin a v těch 5 jako jsem teda asi odhad, no, ale spíš jsem se přikláněl k tím 6 hodinám. To je neuvěřitelný. A co tě nejvíc jako motivovalo? Promiň. Jenom co tě jako by motivovalo úplně, když jsi už třeba nemohl? Kynichová. Ta tam se mnou nejela. Jak tě zbije. Já jsem se hlavně chtěl překonat sám sebe, ale co mi strašně pomohlo, byli vlastně profesionální cyklisti, co se mnou jeli, to znamená to Kuba a Pepa. A ty mě teda strašně pomohli, protože když už jsem fakt jako nemohl, tak do mě začali hustit a já říkám, tyjo, přece nebudu úplně jako strašný máslo a prostě kousnu to a pojedu dál. No. I když už párkrát jsem totálně odpadl, říkám, už mi jako chytla křeč do nohy a už říkám, už nemůžu dál. A oni takový na pohodičku, dneska relax. No, oni vypadají, že jsou úplně jako v pohodě, no, ale pro mě to je náročný. Ty sám jsi říkal, že to dáš nebo ne teda předtím, protože 100 kiláků asi si nikdy neskusil, možná ani ne půlku z toho, tak... Hele, já jsem třeba na kole neseděl 6 let a když jsem si třeba jako půjčoval minulý týden tohleto kolo, co jsem dostal zapůjčený, tak jsem vlastně na něm měl kousek jenom domů a byl jsem totálně unavený, takže druhý den jsem volal prostě jako Huawei a říkám, já už prostě já to nedám, tuhle tu výzvu, jako připravte se na to, že to nejspíš nedám. Takže jsem si jako nevěřil, až včera večer jsem jako chytl nějaký motivační, nevím co, prostě pocit a říkám. Citáty. Četl jsem si citáty, takový jako bojuj, dokud můžeš a takový ty kraviny. No a jako nevím, jestli pomohly ty citáty, ale dneska ráno jsem se probudil, říkám, dám to, musím to dát. Jako super výsek, my ti strašně moc gratulujeme. Gratulujeme moc, díky. Já tady ještě svírám knížku, která se jmenuje Já YouTuber 3, seš tam taky, tohle seš tam taky. A řekně nám ještě, kdy pokřtíme a kam kluci a holky můžou přijít na křest, víš to? Měl by to být 5.11. se nepletu, a je to v obchodním centru Letňany. Ano. A objeví se tam vlastně všichni, co jsou v této knížce plus jako hromada ještě dalších youtuberů a bude to prostě velký. A moderuje to Johan s Ondrou, takže přátelé, tady knížka. No a my si ty dáme SMSčku od vás a ty se vydejchej a umej, smrdíš. Fakt smrdíš. Ne. Díky. Ne, ona mi to dneska říká celý mixer, tak se mi to musel vrátit. Protože má... Dobrý, ještě to. Ahoj, očko, zahrajte prosím Krištof, ty a já pro mého přítele Honzu s tím, že ho moc miluju, díky Terka. Tak, gratulujeme Terko, že miluješ a čau, posíláme.